Takže já předávám slovo. Děkujeme, že jste k nám dorazil a s vaším svolením někteří zájemci by chtěli koukat, protože ano, jsme ano. v takové zvláštní době, tak by chtěli koukat přes internet, takže to jim tak teď nabídneme a předávám slovo. Děkuji, že jste k nám dorazil. Já moc děkuji za pozvání, omlouvám se za mírné zpoždění, které bylo způsobeno tím, že jsem nesměl dopsat článek. Ale už je to poslaný, už je to dopsaný, zítra to najdete na stránkách Hospodářských novin, což je vlastně možná téma, na který bych možná začal, i když já bych nejradši, kdybych v tomto mohli odstartovat vašimi dotazy, nebo abyste mě nasměrovali. Konec konců můžeme využít to, že jsme tady v interaktivním prostředí, moje články nebo videa na YouTube si můžete prohlídnout kdykoliv jednosměrně, takže jsem si říkal, že bychom to mohli zkusit naopak. Takže klidně mě odbuchněte nějakým tématem a já už se pak rozpovídám. Kdo z vás chce? No. Ekonomie je dobrá. Dává prostě jako pozitivní prostě naději versus samý špatný zprávy ze stran rostoucí ceny na kariéry, je inflace, kapitalismus, čili No, nás teď jako Evropu, nebo možná jako celou západní, nebo možná celou civilizaci na této planetě čeká zásadní obměna, která přišla trošku dřív, podle některých, než jsme připravený, podle některých jiných zase příliš pozdě. A Česká republika spolu s Evropou bude se snažit, nebo měli bychom se snažit být na špici celého přetvoření ekonomiky z takového toho těžkopádného uhlobaronského ropního průmyslu, na který ta ekonomika je zvyklá, stejně tak, jako jsme na ní zvyklí my, akorát, že z mnoha důvodů, které asi tady nemusím opakovat, tyto zdroje dochází a budou se stávat čím dál tím dražšími, nemluvě o geopolitických dopadech v závislosti na cizí energii. Energie na naší planetě je distribuovaná dost demokraticky, solární, ale ropná ne. Ropná je tak nějak trošku divně. Abych to distribuoval jinak, abych to dal všem Norům třeba nebo někomu takovému rozumnému, ale situace je taková, jaká je. A jak ropa, tak plyn se stanou nejen energetickými, ale zejména geopolitickými, řekněme válečními entitami. Takže celá ekonomika se bude přetvářet a bude to bolet, bude se to projevovat vysokýma cenama, bude se to projevovat bezvěrně zvyklostí, nejen vás, vy si zvyklete, vy jste všichni mladý, ale celý tý staromódní nebo starozákonní ekonomiky, chcete-li. Já si myslím, že to zvládneme právě kvůli tomu, že ze své zkušenosti si myslím, že Česká republika umí dobře transformace. Zvládli jsme výborně pamětovou revoluci v roce 1989 vzorově, opravdu na jedničku s jezdičkou, tam je tomu málo co vytknout. Podobně se nám podařilo rozpad Československa, růžový rozvod, dalo by se říct, se taky málo kdy stává, že by se dvě země rozloučily bez jediný facky. My jsme neměli ani jedinou rvačku nikde v žádný hospodě, ani jsme si nikdy ze Slováků moc nedělali srandu, oni z nás taky ne. Další transformace, kterou jsme prošli s jedničkou, je vstup do Evropské unie. Ta naše ekonomika tenkrát dostala podobný šok, jako dostává nebo dostane v budoucích letech. Ale neumíme moc reformy. Reformy, ať jsou to daně, nebo školství, nebo důchody, nebo cokoliv jiného, tak to neumíme. Tam se s tím plácáme do dneška. Takže když jako zdá se, že když na nás bohémy přijde nějaké rozhodnutí zvnějšku, musíte prostě převést celý svůj zahraniční obchod z vydávání uranu Sovětskému svazu. Během několika málo let se to vlastně přeměnili o 180 stupňů, doslova do písmene. Jsme vlastně přeorientovali naši výrobu na nároční západní trhy. Takže jsme velice, vlastně, když musíme, tak to zvládneme dobře. Ale když tam najednou můžeme začít optimalizovat na pravidlech a vymýšlet, jestli to teda jako byla hlavička nebo ruka nebo něco takového, tak tam se spíš soustředíme na pošvejkovsku, na optimalizování spíš těch pravidel, vymýšlíme, co by jako tamhle nešlo ošulit nebo... Takže z tady toho důvodu si myslím, že se toho nemusíme fundamentálně bát, protože se nejedná o revoluci, ale jedná se o transformaci. A chtěl bych, aby se to i takhle vlastně v České republice bralo mezi námi ekonomy, koneckonců i mezi vámi, že se nejedná o nějakou malou reformu, kde někde tady utahujeme, aby důchodový systém fungoval líp, protože on funguje, sice blbě, ale funguje, jo, to auto jede, sice je neefektivní, já stříkám mu olej všude možně, ale jede, je to funkční systém.
tak teď nejde o reformu, ale teď jde opravdu, že nám teče do bod. No. Takže tak teď jsem snad dodal trošku optimismu do té, jak jste po mně konec konců chtěl, do té těžké otázky. Tak, ale to určitě, to bude, tento rok se bude jako houpat v rock'n'rollu korony, energií, možná, nedej bože, válce na Ukrajině, která si bude velice úzce spojená. Teď nemáme Merkelovou, takže Evropa je taková trošku jakoby bez jasné vladyky nebo jasného vladyka. A v Americe je to podobný, tam Bůh ví, co bude teď s Bidenem. Včera jsem se bavil s americkým diplomatem, který si též, bohužel, jako já myslím, že Trump v příštích volbách vyhraje. Bude to zajímavý rok, ale myslím si, že by to snad měl být rok už takový jako pevnější než ty minulý dva, kdy jsme opravdu v tom lítali od rána do večera. Teď nějakým způsobem už jsme se s tím naučili, když nic jiného, tak žít. A ty ekonomie, vlastně se, včera jsem zároveň teda v oběd jsem měl s vynikajícím poradcem, který cestuje přes celou Evropu a radí firmám se vším možným. A ten to všechno shrnul do jedné věty, že se pandemie přesouvá z biznesu do rodin, do soukromého života. No, že teď ty firmy fungují, nejsou zavřený kvůli tomu, že by je stát zakázal, ale lidi jsou nemocní, takže to stejně zavřelo. Já nevím, jaký s tím máte zkušenosti vy, ale já už poslední dva dny pozoruju úplně prázdnej Karlův most. Z nějakého důvodu se to úplně vylidnilo. Opravdu pětina lidí v některých zemích je jakýmsi způsobem nemocná nebo v karanténě. Nebo brzy bude. Takže tyto tři témata, energie a s tím spojená teda ta zelená transformace nebo revoluce, to sledujte, žijete opravdu ve vzácných dnech, protože pro člověka, který, nebo já teda nejradši, no, proč dám to, co dělám, je, abych dokázal rozumět věcem, který se kolem mě dějou, dokázal, jak zpívá Dan Barta v jedné písnice, rozeznávat vše, nač se dívám. Být schopný vidět, co se děje, nebo co se neděje. A ten rok si myslím, že ve vašem věku to máte úplně ideální, protože se rodíte do tektonicky měnící se doby. Ta doba je neklidná v tom smyslu, že se stěhujeme všichni do něčeho, čemu říkám Nová republika internetu. New Republic of Internet. Máme tady sice ještě biologické stopy, ale už se tak nějak pomalučku, polohučku evakuujeme. A vůbec přemýšlet nad mezinárodní, nebo jestli někdo chce zvládat dělat politologii, nebo sociologii, nebo ekonomii, nebo jinou společenskou vědu, možná i práva, tak najednou si tady jsme si postavili republiku, která přijímá migranty, čím mladší, tím lepší, nediskriminuje ani pohlavím, ani rasou, ani bohatstvím, protože můj syn už od 7 let má stejný mobil, jako má George W. Bush, nebo Bill Gates, nebo Bezos, nebo nejde. Jako není žádný internet pro bohatý a internet pro chudý. V tomhle slova smyslu je to země, nezemě, kam Peter Pan lítal pomocí té kouzelný lítající elfky, nebo co to bylo, Cindy Crawfordový. Tak my tam lítáme skrze tohleto. Jo, já jsem se vlastně, se narodili do věku, kdy vaše tělo už není jenom jaksi vaším tělem ve dvou smyslech. Jo. Za prvý v tom, že já teď už můžu svýma prstama a svýma očima dosáhnout všude po celé planetě, kde je internet, kdekoliv je kamera, tak tam mé oči vidí. Tam mé uši slyší. Jo, já mám vlastnosti, které neměl ani bohové v mytologiích. Žádný bůh nedokázal oslovit celou planetu na jednu například. Jo, ať už máte hebrejský, nebo řecký, nebo jakýkoliv jiný, mezopotámský, čínský, mytologie, tak tam ti bohové vždycky si vybrají nějakého chudáka, skrze kterého se rozhodli komunikovat. Jo, a tento, nebo tato pak pochopitelně šíleně odnesli, protože, jo, ale nikdy prostě Bůh nemohl říct, hele, tak dobrý, dneska po něj ráno si myslím o vás tohle, že jste pěkný kreténi a do zítřka se polepšete. Nebo naopak, dneska mám vás zase rád, ale nikdy neměl to, co má 7letý nebo možná 3letý dítě v dnešní společnosti možnost všem na světě ukázat, co má zrovna k snídani. Jo, takže
Takže se vlastně oblíkáme do internetu, jo, jako se oblíkáte do oblečení, abyste se cítili víc sami sebou, protože člověk je od přirozenosti tvor přirozeně nepřirozený. Námi se cítíme přirozenější, když není vidět naše přirození například. Jo, čeština je v tomhle jsou krásná, takže občas si dělám srandu ze svých studentů nebo posluchačů, že tady myslím, že je dost teplo na to, abychom tady všichni seděli nahý. Nejsme oblečený kvůli zimě. Jsme oblečený kvůli tomu, že bychom se cítili velice nepřirozeně, kdybychom byli přirozeně. No, takže já se cítím líp v kůži, já nevím, Hugo Bosse nebo nějaký krávy, nebo telete, nebo vepře, který jsem v životě ani neviděl, ani nezabil, ani nespracoval, ani nevydělal, ani neušel a tak dále. Nicméně se cítím líp takhle hezky v košili, než kdybych tady byl. Tak, jo, takže my se oblíkáme do věcí, tím taky vlastně lidi se odlišují od zvířat, že nejsme schopni přežít přirozeně. A takže když chcete lítat, tak jako takhle nemůžete, ale když se oblíknete do letadla, tak už jo, a křídla se stanou extenzí vašich rukou a směrovka se stane extenzí vašich nohou, tak prostě lítat můžete, dokonce můžete lítat do 10 kilometrů. Což je vlastně neskutečný, vždycky, když někam letím, tak myslím, že tak, kde jsem byl teďka, hele, to je jedno, a já byl v 10 kilometrech před hodinou, v těchto botech. A nadával jsem, že mám málo místa na nohy a že ty botičky jsou, já nevím co, málo slaný. Jo, takže holka ve vysokých podpatkách v 80 letech se dneska může dostat do 10 kilometrů, což je víc než Annapurna. Což je dokonce víc než Mount Everest, jako podstatně. Jo, a tak dále. Dokážu se potopit do hloubek, když se oblíknu do, víte, co znamená scuba, vlastně scuba diving, self-containing underwater breathing apparatus. Jo, soběstačný podvodní dýchací mechanismus. Tak já, když se do toho oblíknu a dám si na záda vzduch, který si vemu odsaď a stlačím ho, tak můžu do 100 metrů. Takže opravdu mám vlastnosti, které ani bájný draci, myslím, že draci v Harry Potterovi nelítali do 10 kilometrů. Ani v Pánovi prstenů. Jo, takže vlastně věci, které se nám nezdály ani ve fantazii, ani jsme se o nich nepředstavovali, tak se nám plní. Jo, takže vlastně situace, jestli znáte Matrix, teď on měl premiéru 4. díl, tak jestli si vzpomenete na konci 3. dílu, je na začátku jsem Neo odsytne to Mobile Avenue v té stanici metra a je tam Trainman. Jo, takže ten Trainman vlastně umí, to byla novinka toho 3. dílu, jestli se to ještě někdy neviděli, nevím, za kterým kamenem se vám podařilo žít posledních 20 let, ale tak vám to teda trochu naspoiluju, že ten Trainman dokáže převádět nejen teda lidi ze Sionu do Matrixu, ale i entity z Matrixu do Sionu. Takže teď jsme vlastně v péči toho Trainmana s těma hodinkama, který umí komunikovat takhle mezi těmi dvěmi světy, jako ta Petra Panová víla. No. A ten svět se teď jeví zvláštním způsobem, protože je to, proč tomu říkám Republika of Internet, New Republic of Internet, protože ona opravdu splňuje charakteristiky republiky, jestli si pamatujete, nevím, na jakých hodinách to dneska berete, jestli to máte jako občanskou výchovu nebo výchovu k občanství, nebo nevím, na jakých předmětech to probíráte, výchova k občanství, jak se to jmenuje? No, my teď na základní škole vyrozumě občanskou výchovu nemáme, etiku, ale gymnázium má, protože to v rámci humanitního bloku občanskou výchovu, ale je pravda, že ani ekonomie, ani politologie jsme to ještě nedostali. No, vidíte. No, tak aspoň budete mít náskok. Jo, takže republika má například hranice, tak ty internet nemá, tam se jako od normální klasické republiky neliší. Nicméně ani nemá svoji hymnu, ale má třeba svou měnu. Jo, a má jich hodně. A má taky svoje podvědomí, ten dark web, má svoje tak jako id, má svoje vyšší vědomí, typu Wikipedie a všechny tyhle ty YouTubeový sebehelp. Jako já jsem teď potřeba spravit ledničku, tak jsem našel na YouTube jako asi 8 videí, jak tam někde utáhnout šroub u toho specifického modelu.
Takže máme tady novou republiku, protože ten internet je opravdu věcí všech, víc než stát, dalo by se říct, protože rozhodovací mechanismy ve státu jsou složitý a je to do jisté míry dobře, jsou složitý. Oni jsou rezistentní vůči nápadům, což znamená, že jsou rezistentní i vůči blbým nápadům. No, to je jedna z výhod byrokracie, že brzdí všechny nápady a občas brzdí i ty blbý. Takže když ten internet je bezprostřední, no, ten internet vás skutečně dokáže spojit s Barackem Obamou nebo s Donaldem Trumpem nebo tady s panem Fialou. A je to republika, není žádná. Ten internet je vlastně stát, který začal v anarchii. Jako když si otcové zakladatelé internetu posílali první zprávy, tak nikdo z nich netušil, že vytvoří hájemství, ve kterém se dá víceméně jako vegetovat kolik, 8 hodin denně? Někdy i víc. Koukám tady na kluky. Co? Minimálně 8 hodin denně tam trafte, jo? Protože tady ten svět goes bye-bye, jak se říká v Matrixu. Buckle up, dorky, připoutejte se, Texas goes bye-bye. Jo? Takže tady opravdu zůstáváme v něco, v čemu filozofové od pradávna říkali desert of the real. A tady ten svět je evakuován do jiného světa. Je to hezky vidět, já nevím, podívejte se jenom tady na tu třídu, tady prostě nic není. Stejně tak jako nemusí být vlastně nic ve vašich domovech, protože to všechno vyluxovalo. Sem, jo, mapama počínaje, knížkama, videem, všim možným konče. Hezky se to dá ukázat na doticích. Jo. Dneska se nesmíme nikoho dotknout politicky, nábožensky a už vůbec ne teda fyzicky, protože to by se stalo něco strašného. Takže dotyky se vlastně, i vlastně fyzické trestání dětí, což je v pořádku, že už se to už nesmí, ale jako byla to jako fyzický element, který se z našeho světa vytratil. Ale nevytratilo se to dotýkání úplně, jenom se to koncentrovalo sem. Takže nikoho se nesmíte dotknout, když jdete na záchod, tak se tam taky dá všechno vlastně aspoň na pánských obstarat bezdotykově. Protože byste se náhodou mohli dotknout něčeho, co se dotýkal nějaký jiný dotýkač před váma. Ale nebojte se, přátelé, jako tady je vám dotýkání vynahrazováno na vaši dotykový svět. No, tady naopak se dotýkejte furt. Co to jde nejvíc, co to trošku připomíná Gluma, který ho měl taky v kapřišce a už se ho jenom dotýkal, už ho vlastně ani ten prsten nevyužíval pro jeho magické vlastnosti, ale jenom se ho dotýkal. No, to myslím, že oba známe, všichni tady známe ten pocit. Občas ten oblíbený, no, vezmete do ruky, aby se zkontroluje si ty elektrony, no jo, fakt to ještě funguje všechno v pořádku. A zase to vrátíte naspátek, byť velice dobře víte, že tam žádnou novou zprávu o změně světa nenajdete. Takže tohle to sledujte, to stěhování entit do virtuálního světa. Já často uvádím příklad budík. Kdo z vás vlastní budík? Tady. Taková složitá otázka, co? Před 20 lety to nebyla složitá otázka. Proč jste někteří z vás váhali, jestli zvednout ruku nebo ne na výlení, protože jste nevěděli, jestli myslím budík mechanické, já nevím, kilo vážící, anebo jestli myslím, jo, takže najednou jako budík už, jako zeptat se někoho, jestli máte budík, já bych se taky potřeba zamyslet, počkej, jako moment. Nevím, takže my jsme vzali z budíku přesně tak, jako ten trainman vzal, stěhoval ty entity z jednoho světa, z virtuálního světa do světa reálního. To možná z filozofie znáte, že to nejde úplně odpojit. Jo? Virtuální světy, které si představujeme, jsou neodpojitelné od reálných světů. Dokonce se často říká, že my si svět vyvěřujeme, že svět není tam. Vy si myslíte, že mě vidíte tady, ale vy mě vidíte vevnitř. Já tady nejsem, já jsem u vás vevnitř v hlavě. A tam mě vidíte. Jo? A v té hlavě ještě navíc tma. Takže tohle stěhování světů, právě ten budík, někomu se podařilo vzít z toho budíku. Nebo jak by se to pojmenovali? Tady ten budík, co se přestěhovalo z toho budíku? Z toho mechanického pomeranče sem. No. Co by řekl třeba matematik? Matematik by možná řekl funkce. Nebo algoritmus. No, co by řekl ajťák nebo ajťačka?
Co se tam přestěhovalo? Informace? Program? Co by řekl filozof? Nebo co by řekl Platón? Takhle si vás zrovnou vyzkouším. Duše, to jsem měl připravený až na konci. A idea, výborně, ano. Platón by řekl, že se přestěhovala idea budíku. Tak, přesně tak, jo. Takže ten stín, idea budíku se přestěhovala, se vyhmotnila. Co by řekl Aristoteles, když jsme u toho? Přesně tak, telos, jo. Smysl toho budíku, my ten budík nemáme kvůli tomu, že hezky vypadá, nebo teda teď už možná, jo, ale před 10 lety to byl funkční objekt, to nebyl něco, na co se hledělo, ale mělo tu funkci. Takže ten telos, ten smysl, ten účel, Francouzi by řekli raison d'être, budíku se přestěhoval do nehmotné podoby. Jo? Trochu jako se zpívá v gospel písnice. Glorian John Brown je mrtvý, jeho tělo je mrtvé, ale jeho duše kráčí dál. Glory, glory, haleluja. Kdo to kráčí dál? Jeho duch a čí? John Brown. Jo, to je John Brown, tělo Johna Browna je mrtvé, stejně tak jako ten budík. Už jestli ty z vás, kdo ten budík máte, tak ho předpokládám, nemáte natažený, ten už je tam opravdu jenom jako spektákl, to bylo to slovo, který jsem připomínka starých časů. Ale jinak tady ten budík je lepší z mnoha důvodů. Za prvé je zadarmo, za druhý nic neváží. Takže další věc, kterou máte, jestli se četli Alenku v Říši divu, tak tam měla takovou tašku, do které se vešlo všechno a ať tam dávala, co tam dávala, tak ta taška měla stejnou váhu i objem. Těžko představitelné, no tam má to každý v kapse. Jo, kouzelnou studnici jednou úplně nesetanáte jednu knížku nebo 50 filmů, váží to furt stejně. Do dneška jsem nepochopil, jak to dělají. Ale je taky důležitý vědět, že cokoliv je na internetu ve skutečnosti není. Jo, na internetu jsou jenom nehmotný smyšlenky, ideje. Platon by opravdu, myslím, že jako byl rád, kdyby se mohl teď na chviličku probudit. A vytáhnout nás z jeskyně. A teď je otázkou, teda vlastně, jestli ta jeskyně je ten skutečný svět, ze kterou potřebujeme vytáhnout sem, anebo, jak to předpokládám, říkají vaši rodiče, tady to je ta jeskyně a ten skutečný svět je ta příroda kolem vás. No, nebojte se, do té přírody už dlouho stejně chodit nebudem, ani do těla, podle mě, chodit nebudem, do těla budem chodit tak jednou, dvakrát ročně, až vaše děti budou ve vašem věku. Tak si myslím, že si budeme tělo oblíkat tak, jako si třeba oblíkáme holinky. Jo, jednou, dvakrát za rok, když se jde do lesa. Jako do toho lesa furt rádi chodíme, protože tam chodí radši babičky a dědečkové z nějakého nostalgického důvodu, ale už tam nebydlíme, ani babička, ani dědeček už v tom lese nebydlí, je to zase jenom spektákl, je to tam prostě jenom kvůli tomu, aby se tam jako v tom hezky chodilo a dejchalo a já nevím co. Ale už to nemá vlastně žádnou, už jsme z toho vyrostli, my jsme z toho lesa vyrostli, přestěhovali jsme se do vesnic, pak jsme se přestěhovali do měst a teď vyrůstáme z měst a stěhujeme se do něčeho, čemu říkám Nový Jeruzalém. Takže tak, jak je vzdálený město od přírody, tak bude vzdálený ten Nový Jeruzalém od měst konvenčních. Tak tolik odpověď na vaši otázku o nárůstu energií. Tak, kdo dál? Vy vypadáte ještě jako otázka. No. Já se ji snažím vymyslet. Jo. A sečám před váma? Já nevím. Nevíte, dobře, povídejte. Jaký máte názor na NFT a kryptoměny? No, tak to je zajímavý zrovna. Ve stručnosti řečeno je to bungee jumping. Ale je to podle mě, tímhle směrem půjde mě na budoucnosti. Protože zatím je to příliš mladý a vůbec kryptoměny jsou hrozně zajímavá věc, jak se dají vysvětlit fungování peněz, jo? Protože peníze ve skutečnosti neexistují.
To není existující jednotka. Neskládá se to z bario, neskládá se to z atomů, ani z elektronů, ani z žádný známý hmoty. Není to na periodické tabulce prvků. Prostě peníze normálně neexistují. Akorát jsme se dohodli, že si na to budeme jakoby hrát. Je to podobně jako monopoly peníze. Jo? Prostě v momentě, kdy ty hru hrajete, tak ty peníze nebo ty barevné papírky mají velkou cenu, lidi kvůli tomu brečej a dospělí podváděj. A pak je najednou konec hry a ty papírky najednou ztratí svoji magii, tak jako popelka po půlnoci. A najednou jsou zase těmi papíry, který nemají vlastně žádnou hodnotu, kromě nevím co, sběru by se dali dát. No a v momentě, kdy začne ta hra, tak najednou nastoupí magie a najednou jako jedeme o ty peníze, nebo ty papírky, kterým říkáme peníze. Tak vlastně víceméně podobně je to takhle vlastně změnou obecně. Takže jako měna není ani koruna, ani bankovka. Jo, když si řekneme, že tohle bude 200, tak je to 200. Když si řekneme, že to bude 2000, tak to bude 2000. Jako na tom papíru nezáleží. Jo. Tady prostě, když si napíšem 3 nuly a podepíšu, hlavně když to podepíše guvernér, tak to prostě takovýhle bude. Takže ty tady to nejsou peníze, tady to jenom symbolizuje. Jo, taky si podívejte, co tam na těch bankovkách je, jo. Tam jsou samý svatý a naše vymyslitele, tady mám skoro okolností Komenskýho, pak jsou tady naše různý národní symboly a různý zaklínadla, jo, typu, že padělání se trestá, že to tady je Česká národní banka, a tady je podpis guvernéra a tady je to dokonce prošitý takhle, aby se to blbě kopírovalo. Teď tam máme ty naše svatý symboly, když se podíváte proti slunci, tak je tam znova Jan Amos Komenský, kterého máme všichni hrozně rádi a znamená něco pro nás jako pro Čechy. Všechno tohle se tam dělá, aby se zastřelo, že ten papír pod tím nemá ve skutečnosti vůbec žádnou hodnotu. Je to neoriginální, co mě děrit, asi předpokládám, asi jo, neboli to, mě děrit to bude. Neoriginální, tohle jsem viděl už několikrát. Jak je možný, že mi za tady to paní dá rohlíky a salát? Víra, jo, protože ona věří tomu, že jí pak za to někdo dá ponožky. Ale jinak, jo, nikdy se vám nestane, že přijete do obchodu, ona vám řekne, já nevím co, 200, a vy řeknete, nebo ona vám dá, já nevím co, večeři a zákusek, a vy na ní položíte na stůl 200 a ona řekne, co to na mě tady zkoušíte. Já vám dala jídlo, tak mi dejte za to, já nevím co, vajíčko nebo vaše boty, ale tohle co na mě neskoušíte, to už jsem viděla. A jeden ten obrázek už doma mám. Takže NFT nebo kryptoměny jsou zajímavé v tom, že jako když se říká, že se dělá z prdu kulička, tak tady ani ten prd není. Jo? Prd by byl aspoň něco. Ale tady je opravdu... Já teď zrovna v tom článku shodou okolností, zítra si to můžete přečíst, píšu o tom, že ze studentů občas dělám milionáře. Chcete být milionář? Jak se jmenujete? Tak teď vyrábím právě 2 miliardy Ondřejo dolarovek. A jsou vaše a můžete si s nimi dělat úplně všechno, co chcete. Bez daně. Teď jste se právě s Ondřejem se stal 2miliardovej miliardář. Sice v měně, kterou nikdo nerespektuje, ale nicméně to jako nikdo nechtěl, jo? To nebylo v zadání. Takže z Ondře je teď několikanásobný miliardář, ale ty jeho Ondro dolary jsou mu úplně na nic do té doby, než nepřekrécá někoho, kdo mě, třeba tady kolegu byste mohl, že vám za to bude jako sloužit nebo nosit svačinu třeba, já, nebo jeden Ondro dolar denně, že byste dostával, a když budete hodně hodnej, tak třeba i 20 centů navíc. Jo, tak to by tady váš soused musel být trošku indoktrinovaný, aby něčemu takovému uvěřil. A nebo by se k tomu musel udělat hrozně dobrý příběh. Něco. To je jedno, je to krytý. Jo, já jsem třeba hrozně bohatý na hvězdy. Jo, se o mě třeba neví, ale já vlastním všechny hvězdy. Já jsem, ale jako nemusím se tím nikde vytahovat. Ani to nemám nikde. Ale jako jsou všechny hvězdy, jsou moje. Stejně jako vaše Ondro dolarovky. No a jo, takže na to, aby vlastně ty dolary byly funkční vaše, tak musíte
vzít nějakého jiného věřícího, kdo bude, taky se tomu anglicky říká kredit, dělá se ještě latina na gymnázích, trošku občas, tak víte, co znamená slovo krédo, nebo ty z vás dochodíte do kostela občas, tak tam se taky říká krédo, tak co to krédo znamená? No, my zbýváme skladbu, která jsou na krédo. No, a co znamená krédo, nevíte? Věřím. Ano, věřím, vyznání víry. No, krédo znamená věřím, takže kreditka nebo kredit jsou věrovky. No, debit zase znamená, to je zase z řečtiny, debit je z latiny, debit zase znamená dluh, neboli hřích. Jo, demini nos debita nostra je modlitba páně, odpust nám naše dluhy, jakož i my odpouštíme našim dlužníkům. Oni, ty český překlady to neuvádějí takhle, tam je prostě vina, což mi přijde vždycky jako divný, protože jak já mám jako odpouštět svým viníkům. Já ani nemám seznam, máte seznam viníků, Ondřej? No. A kdybych teda svým viníkům chtěl odpustit, co to, jako mám se vymeditovat do 2 metrů v lotosovém květu a tam říct, o bože, odpouštím Mirkovi za to, že mi převzal holku, nebo něco jako jo. Takhle to funguje, jo, těžko se mi to chápe, ale když tam najednou dáte to slovo, které tam bylo původní, nebo teda aspoň v novozákonní řečtině je tam slovo ofejlon, což znamená dluh i hřích. V němčině, jestli někdo umíte německy, tak schuld znamená jak dluh, tak, nebo vina, tak jak dluh, tak vina. Třeba slovenský překlad tam má hezky doslové přiložený odpust nám naše dluhy, jako už my odpouštíme našim dlužníkům. No, takže i Ježíš používal terminologii ekonomie k vysvětlení spásy lidstva. Konec konců přišel názvy koupit, tak tam už to kupování slyší i prozaik. Takže přišel zaplatit za naše dluhy, za naše hříchy, přišel názvy koupit, tak jako jsme vykupovali banky během řecké krize. A stejné slovo i v angličtině. Takže celý ten systém toho finančního managementu je založený na víře. Tak a teď třeba Bitcoin, tu víru už má postavenou hezky. Bitcoin je jediný projekt, který je dokončen z těchto kryptoměn, všechno ostatní, včetně Etheru, jsou nedokončený projekty, které jakoby hledají svoje použití. Na druhou stranu se nám pod rukama rodí nový internet 2.0 nebo 3.0 nebo 4.0, jak se tomu říká, to je internet založený na NFT, na ledgerech, takže to už nebude internet zadarmo, tam se každý pohyb bude zřejmě platit. Už máme metaverse, takže to, o čem já hovořím už, já nevím kolik, 12-13 let, jestli chcete pro vážnější zájemce, tak podobnou přednášku jsem měl na filozofické fakultě a jmenuje se to filozofie internetu a ne virtuálně bydlí člověk. Tak tam jsem hovořil právě o tom, a teď se ještě Facebook přejmenoval na metaverse. Takže pomaloučku hodnoty tohoto světa upadají, možná upadnou časem i konvenční peníze. Můj syn, který je zhruba ve vašem věku, tak má větší hodnotu v oblečení virtuálním než v reálném. A mě by zajímalo, kdo z vás to má podobně. Kdybyste prodali všechny svoje skiny a všechny svoje trofeje a avatary, tak dalo by to víc, než kdybyste prodali váš šatník? Blíží se to tomu. Blíží se to jako šatník. Jako, co je vyšší, šatník nebo? Zatím šatník, ale blíží se k tomu virtuálně. Tak, jo, a to už jste starý. Menší děti. Nebo kdo z vás to má? Kdo z vás má už víc? Tak kdo hraje Fortnite? Kdo hraje lolko? No ne, tak můj syn ten už tam je. A má na to dobrý argumenty. Zaprý, jako proč by nosil tričko, který vidí 5 lidí ve třídě, když tam to tričko uvidí celý svět. U nás je to ještě trošku specifikou v tom, že u nás se nosí jenom to, co... Jo, vy máte, to je dobře. To je dobře. Není čím se chlubit. Ale unofanovaný se tady jenom 5? No... Tak, 6. Tak no, ono těch vlastně, no tak ty máš mikinu přesto, ale tak jinak uniforma jsou. Jo, okay. Gosti. No tak to je sympatický. No, takže o to teď jde, jako překolejit
hodnoty do virtuálních hodnot. Z mnoha důvodů je to užitečný, z ekologického třeba zrovna, jako je to, to je na bílé dni. Ještě teda těm kryptoměnám. Takže když se, já mám takovou tezi, se kterou dělávám a přemýšlím a píšu na základě tady toho knížky, takže to na mě nikde neříkejte. Můj základní trik je, že jsem se postavil hypotézu. Vždycky dobrý žít život v nějakých hypotézách. A psát knížku. Každý člověk by měl psát knížku. Nebo písničku. Nebo písničku. Mělo by vám to něco byste měli psát. Něco to vám hrozně bystří. To je taková interní obsah, takže kdyby Ondra měl svůj vlastní měnu, tak je mu to platný asi, jako měl vlastní internet. A nebo vlastní jazyk. No, já nevím, jestli, já jsem byl malý, tak jsem sám měl svůj vlastní jazyk, který měl tu výhodu, že mi nerozuměl někdo jiný, ale taky zároveň tu nevýhodu, že mu nerozuměl někdo. A takový vnitřní jazyk, nebo vnitřní internet, nebo vnitřní měna by se vám možná, Ondřejovi by se možná mohla hodit za to, že by se třeba některý svoje, tak třeba moje máma má hodnotu 800 milionů Ondro dolarů. Jo, táta. Stejně, řekněme, budeme dneska hodný. Jo, takže na to je tak jediné, na co byste si mohli ty svoje peníze použít, že si tak nějak jako uděláte svůj vlastní účetnictví. Jo, kdyby se vás záhodou někdo budou se si ptal, jestli teda zase tady mámu nebo tátu, tak já vím, protože já to tady mám. Takže vlastně mám takovou hypotézu, že od začátku, od eposu o Gilgamešovi, jo, tady máme mýty, náboženství, filozofii, umění, vědu, matematiku, se vlastně děje to, a jde to demonstrovat na úplně všech, i na umění, že se vlastně, tady je čas a tady je hmota a tady je abstrakce. Jo, takže my se vlastně jakoby s časem posouváme do čím dál tím abstraktnějších rovin. Aby nebyl úplně v oblacích, tak si vezměme firmu, která pro generaci nás ještě něco znamenala, pro vás už možná ani nebudete ten název znát, jmenuje se to IBM. IBM manipulovala hmotu. Přidávala do ní hrozně moc duše lidský, jo. Kdysi na začátku jsme tady objevili šutr. Jo, to bylo první věc, do které jsme se oblíkli, byl šutr. Jo, nějaká naše předkyně, je to můj příběh, takže to hraje hlavní roli dáma. Jednoho dne šla po čtyřech, nebo nevím, po dvou už asi, a najednou vzala do ruky kámen a nějakým způsobem ho použila. Zjistila, že ten kámen je lepší na kácení stromů než zuby a nechty nebo koleno, že se tím taky líp mlátí někomu do hlavy než rukou. A najednou se ten šutr stal jakoby extenzí jejího těla. Stal se jí. Jo, a kdybych se na to podíval z pohledu toho kamene, tak ten kámen si dělal svý, až ho najednou posednul nějaký duch. Jo, a začal s ním dělat věci. Někteří filozofové to dokonce takhle čtou, že co se stalo nám, že ten vetřelec, kterýho se bojíme, ten duch, před kterým utíkáme v hororových filmech, to jsme my, který jsme prostě před několika stovkami milionama let posedli zvíře. A začali třeba, já nevím co, jo, oblíkli mu kravatu. Vždycky představuju, že kdyby se jako opice ožrali, jak se říká, že když se lidi opijou, tak jsou jak zvířata, tak mě by zajímalo, co, jako, že se třeba opice opijou a pak najednou začnou dělat přednášky si navzájem. Nebo si oblíknou kravatu, takovou jako kus hadru, který tady takhle visí z nějakého důvodu. Jo, nebo si začnou něco počítat. Že jste tak ožrali, až vymysleli jazyk. Taková blbost přitom. Jako z jazyka se člověk nenají. No, takže už jsme skončili. Takže tady na začátku byl šutr. No a tady to je furt ten šutr. No, kdybych to hodil do kamen, tak mi z toho vyleze šutr, se kterým můžu tak akorát tak možná mlátit. Jo. A tady ten šutr je tak mučený, tahanej z části země, kde jsme nikdy neměli být, mlácenej kovem, lisovaný, stavenej, měděnej, kutej, tak dlouho, dokud jsme ho nenaučili, že zní jako moje máma třeba. Jo, tady ten kus šutru, když udělám správnou magickou kombinaci, tak se rozezní stejným hlasem, jako má moje máma. Nebo podobným. Jo? Takže když mluvíte s mámou, tak vždycky upozorňuji, vy nemluvíte s mámou. Mluvíte s tímhle s tím. Jakože to zní, jako vaše máma je výsledek 200 let lisování mědi. Jo, a různý ladění. Ale vaše máma v té místnosti není.
proto ji taky konec konců voláte. Jo, takže první je IBM. IBM je poslední generace, která manipulovala hmotou. Jo, přidala do ní vysokou hodnotu, takže já na tom šutru dneska můžu hrát Tetris. Jo, on vlastně expanduje moji duši, nebo mi tam ukáže slony v Africe. On mi teda neukazuje slony, jo, jestli jste si všimli. Jo, sloni jsou velký. Tady ty slony jsou malý často. Jo, a no nic. Takže IBM, pak přišla další firma, která vlastně skočila v žebříčku abstrakce o úplně jiný level nahoru, Microsoft. Jo, Microsoft už nemanipuluje hmotu, ale manipuluje duši, manipuluje program, manipuluje algoritmus, manipuluje... Jo, Microsoft by vám klidně vytvořil budík. No problém. Protože by ho vytáhnul, osvobodil by ho od hmoty. No a další generace je Google. Ta už jako nedělá ani tu duši, ta už je jako, jako duch, který se kdysi vznášel nad vodama, Genesis, tak on se tak jako vznáší nad tím internetem a jako ten algoritmus vlastně ani není, jo, ten algoritmus není to, o čtu jde. Tady jde o algoritmus a tady jsou velký rozdíly, jo. Tyhle si třeba kluci vám nechtějí, abyste používali Microsoft, dokud za ně nezaplatíte. Google, když používáte produkty Google, tak k tomu ještě dostanete navíc vlastně víceméně všechno, co nabízí Microsoft Office. No a teď se jako dostáváme do další fáze, jo, teď jsme tady, která je absolutní. Nicméně, co jsem chtěl říct, že tady to koření, já nevím, umění, jo, nebo mytologie, náboženství, filozofie, umění, konec konců i věda, předpokládá existenci druhého světa. Jakýsi druhý svět, kde platí jiný pravidla, u mytologie to zřejmé, u náboženství to je téměř definice, že je nějaký jiný svět, který se nějakým způsobem penetruje do toho našeho. Umění, když máte namalovaného toho bíčka na té zdi, tak to není bíček. Jo, bíček váží 3 tuny a je těžko snězitelný. Tady to taky nejde jíst. Jo, tady to je prostě ošklivý symbol bíka, nebo králíka, nebo co to je. A je to králík ležící na nosítkách. Jasně. Tak. Jo, takže vy, když třeba jste na... No nic, abych se dostal k těm penězům. Takže peníze měly podobný vývoj. Na začátku to bylo zlato, teď když to trošku tak nebo hodně zjednodušený. Pak se zlato najednou začalo symbolizovat papírkama, takže já mám, nechal jsem si, já nevím co, kilo zlata tady v pance, protože jsem to chtěl sobotat. A tady to znamená, že tam můžete skočit a vyzvednout si, je to poukázka na to zlato. No, takhle to fungovalo dlouho, až se pak Nixon jednoho hezkého dne rozhodl, že tadyhle tu mytologickou, jo, tady takhle vypadá zlato. A jo, a tady jsou moje peníze. Tak to přestřihnu. Najednou se cena zlata začala odvíjet úplně jinak a peníze zůstaly, jak se říká hezky anglicky, hanging in thin air. Prostě zůstaly v tom prdovitým materiálu. Jenom jako čistá smyšlenka. Ale státem jakoby garantovaná, proto tam máme všechny ty inicie státu. Iniciály státu. No a teď, co se děje, takže národní měny za našich životů ještě vypadaly tak jako peníze, teď se to začíná měnit v kreditní karty během vašich životů, ale tady je teda garance státu a je to taky politicky ovlivnitelný. Já můžu manipulovat množstvím peněz skrze úrokový sazby. No a teď se nám děje něco, že se ty peníze za prvý, jo, pro dobu, kdy zlato bylo důležitý, platila zlatá měna, pro dobu, kdy národy jsou důležitý, platila národní měna a za 50 let, kdy už všichni budeme přestěhovaní do New Republic of Internet a Česká republika bude takový malinký
skanzen, tak, tak se vlastně dostáváme do kryptoměn, které jsou za prvý digitální, takže digitální době, digitální měna se rýmuje, a za druhý už nejsou národní, ale jsou planetární. Takže ten druhý trend, který já s velkou radostí sleduju, je trend, takže tady to je abstraktizace a tady to je schopnost indoktrinovat s mojí ideologií, co možná největší geopolitický prostor. Jo, takže třeba, já nevím, Osama bin Laden a George W. Bush se asi na něčem moc neshodnou a každý věří něčemu jinému, kromě dolaru. O dolaru věří Osama bin Laden úplně stejně jako Barack Obama nebo Donald Trump nebo dokonce Babiš. Takže Harari o tom hovoří v tom smyslu, což je historik, takový mladý kluk, velice zajímavý, má velice zajímavé přednášky na internetu, ono trochu zejména knížky. Hovoří o tom, že nejlepší vypravěči příběhů dneska nejsou ani Rowlingová, ani bratři Vachovští, ani George Lucas, ale že nejlepšími vypravěči příběhů jsou centrální bankéři. Protože vypráví příběh, jo, a když se rozhodnou, že teda úroková sazba bude se zvýšit, tak oni řeknou, a ono se tak stane. Jo, tam není žádný mechanismus, kterým oni tu úrokovou sazbu dají. Oni prostě řeknou, a teď to budou peníze, které budou drahý, a pak to budou levný, a tak dále, a tak dále. Takže, a my to zase vidíme, ten vývoj, nejdřív jsme byli malé vesničky nebo klany, pak jsme byli města, pak jsme byli feudální zřízení, pak se to nějak konsolidovalo, řekněme, do království, pak se království vznikly národy a teď jsme v dalším etapě, kdy se z národů stávají kontinenty, Evropská unie je toho naším známým příkladem, no a další krok, se tady přemýšle dopředu, nezbývá nic jiného než jakési civilizační bloky, to znamená EU, USA, Japonsko, Kanada, abychom měli to na koho svalovat. Na cokoliv tam konečně máme. Austrálii. Jo, abych svou republiku, nevím. Rusko. Cože? Rusko. No, to už je s otazníkem tady. Jo. Pak tady máme Rusko, Čínu, řekněme, arabský svět a tak dále. A pak jednoho hezkýho dne už to nebude United Nations, ale United Nation. Jo, když si to protáhnete, tady pochopitelně mezi tím budou války, a jako ten trend jsem namaloval takhle, pochopitelně lítá jako všechno v životě v cyklech. Ale směřuje to do planetární organizace naší rasy. Jo, jako se umíme organizovat na úrovni státu, jo, tohle to už umíme. Tady ten národní stát, umíme. Jo, tady to vlastně jako neřešíme, jestli Jižní Morava pošle něco v Severní Moravě, prostě se to jakoby děje. Takže ty peníze se vlastně dostávají, ty kryptoměny se dostávají v obou těch kategoriích. Zaprvé je to planetární. Nevím, jestli znáte někdo Kardašovou škálu. To je způsob, jak měřit pokrok civilizace, nad tím přišel Kardašov, nikoliv teda Kim, ani řečice Kardašová. Ruský astrofyzik, který zemřel před několika lety, který se rozhodl civilizaci měřit podle toho, jak využívá energii. Civilizace, která je schopná využít veškerou energii, která dopadne na její planetu, v našem případě Zemi, je civilizace typu 1. Civilizace typu 2 je civilizace, která dokáže využít veškerou energii jejich nejbližší hvězdy, v našem případě Slunce. Což by bylo hrozně hezký, protože Slunce navíc v prorozměrném prostoru svítí všemi směry a jenom malinka tady miliardtina té energie dopadne na takovou malý, jo, všechny ty znázornění sluneční soustavy, které jste věděli, jsou mimo proporce, protože by se vám jinak nevešly na stránky učebnic. Kdyby Slunce bylo takhle velký, tak by ta učebnice musela mít asi 60 stránek a na konci 60. stránky by byla taková malinký zrnko prachu, abychom si to mohli ukázat v tom poměru.
No a všechno tohle se vevní več, jo, tak slunce svítí Pánu Bohu do oken. Jestli něčeho ve vesmíru přebývá, tak je to energie. I v teoretických výpočtech fyziků prostě ta energie nějak moc nesedí, takže si musíme vymýšlet tmavou energii a tmavou sílu, ano? Jo, co, jo, ok. Jenom nechávám pozor. ano, přímej energii. Dostáváš stejně jenom zlomeček. No, takže kdybychom byli schopni kolem našeho slunce sestavit takzvanou výborně, tak bychom byli hrozně v pohodě. Tak bychom byli civilizace typu 2. A to už by se dali dělat zajímavé věci s tím. Kdybychom ale ovšem chtěli cestovat časoprostorem jako třeba ve Star Treku, tak ani to by nám nestačilo. To bychom museli být civilizace typu 3, která umí to něco dělat s galaxiema. Jo, to znamená, pak je civilizace typu 4, která umí dělat zesmírama, a pak to, tak je to typu zajímavý. Jo. Takže... takže jo, přesně tak. Takže, no a víte, jaká jsme civilizace my? Tady? Homo sapiens? 0,7. Přesně, 0,7, 8, já nevím co, 6, tak už se přesně nepamatuju. Ale už jsme blízko. My jsme civilizace typu 1, 0. A charakteristikem civilizace typu 1 je, že dělá věci na planetární úrovni. No, takže my máme, každá republika má svůj vlastní byrokratickou strukturu na placení daní. A my to máme, jo, protože není jediný globální pravidlo, je rok 2022 a nemáme vlastně žádný globální pravidla. Jo. Jedno z pravidel je třeba neútoč na Zemi, která na tebe neútočí první, ale když to uděláš, tak jako hold. Co ono? No, to se teď řeší mezi Ruskem a Ukrajinou. Proto si právě myslím, že to Rusko dávám na otazník, protože tady na chviličku bohužel bude dočasná propast. No, a Carl Sagan a další fyzici právě hovoří o naší době jako o pubertě přechodu z civilizace typu 0 na civilizace typu 1. A civilizace typu 1 umí věci dělat planetárně, což zní hrozně vůdu a science fiction, ale my už to umíme. My třeba na téhle planetě už máme typické instituce a organizace planety, civilizace typu 1, například OSN, ale zejména něco, co funguje. No, třeba... Internet. Jo, internet je typická instituce planety, planetární civilizace typu 1. Jo, takže když je v zemědělsku, v Japonsku zemětřesení, tak my tady všichni posmutníme na té planety, jako Jediové, jo. Jo, najednou tam boukne někde nějaká továrna a celá planeta udělá na chvíli jí. Jako bychom to cítili, jo? Kdybychom neviděli internet, tak musíme vypadat fakt jak Jediové. Vidí na dálku, jo, to bude to zjevování duchů, co se občas povedlo Obi-Wan Kenobimu a Masteru Yodovi, tak to dneska umí každý druhý. A mimochodem ty komunikátory s těma 3D holografama, to je na nic. Jo, to je o hodně lepší to, co my máme. Jo, tam nemusíte mít uklizený pokoj za sebou. Tam stačí jenom výřez. Jo, jako kdybychom mohli dělat tohle, tak to stejně, jo, jako kdo by chtěl chodit po ulici a takhle se bavit se svojí mámou, která zna, co má, nevím co, leží. Nebo sedí. Není to prostě praktický. Takže. No, takže my už máme instituce typu 1 a takže ty kryptoměny už jsou planetární a zároveň digitální. Takže v obou těch mých trendech nebo megatrendech to dává smysl. No, ale jinak jako investujte, pochopitelně, do this is not an investment advice. Já bych, jestli vy do toho investujete, máte tam nějaký peníze. Podle mě je dobrý tam dát jako něco malinko, jako na to naučení se, něco, o co můžete přijít. Můžu mít nás, když sledujete teda takhle jakoby všeobecný trend, který někam směřuje, máte z toho radost? Jo, to je právě onen můj optimismus, který tady všimnul již můj kolega. Já bych když si měl představovat, ne už jako ekonom, ale mě už třeba jako v rozhlasu občas představu jako optimistu. Takže já jsem jako zaměstnáním optimista. A nemyslím si, že to je vlastně možná tak špatný nápad. Já možná se budu začnu marketovat jako optimista.
že bych mohl něco nedobrovolný optimista. Aby to bylo, jako vždycky to číslo, to dvě slova. Tak, tak uděláme boky. Takže to důvod optimismus, ta teorie. No, no a teď jako ještě hlubší otázka je, kam to směřuje a jak, proč tam můžu dát tu šupku nahoru. No a to už jsou pak jako metafyzická debata, kterou nevím, jestli tady stihneme, protože, jo, děkuju, protože jako co nás tlačí nahoru, jo, co je na životě takový, že se dokáže zorganizovat. Myslím se oživlej šutr. Jo, když se na to člověk podívá úplně prostě, tak tady na té planetě se najednou stalo, protože hrozně rychle v mžiku oka najednou jako vyskočili šutry a začali si pouštět, já nevím co, Game of Thrones navzájem. Ano? Přiznám, že mě právě tohle hrozně vrtá hlavou, že dneska každý má jako v kapce tu zázračnou krabičku, ale kolik lidí z nás, co tady si měl vůbec tuší, jako proč to tak funguje? Kolik lidí to umí vyrobit, jo? Že na začátku si tu, jakoby, něco na sebe ušel každej. A jako, jestli tohle není vlastně ohrožující, že když teda se vypne ta elektřina a přestane to běhat, co to bude? Jo. To je třeba zajímavý srovnat můj syn. Když začala korona, tak já jsem přišel domů a říkám se, hele, vir, to je takový jako vtipný, že tak jako počítačový vir a biologický vir. Tak synu, co by bylo lepší, kdyby ses mohl vybrat, že se tady bude řádit biologický vir, který znemožní mobilitu lidí, anebo počítačový vir, který znemožní mobilitu dat, jo? To znamená, skolabuje internet. Tak co by ses vybral? Tak se na mě díval jako na ichtyla chvíli a pak jak řekl, úplně blbej. Jako pochopitelně, ten biologický virus je lepší než ten digitální virus. A tak jsme se chvíli bavili, jako jestli by náhodou nebylo víc úmrtí, kdyby skolaboval internet. To je možná, jo, ale určitě by bylo víc úmrtí, kdyby skolaboval elektrika. Jo? Kdyby najednou elektrony řekli, my vám v těch drátech už dál téct nebudeme. Jako. Najděte si někoho jiného. To se klidně může stát. Jo, tam není žádná záruka, že ty elektrony budou furt jako reagovat na elektromagnetické impulzy a tak dále. Tak víte z fyziky, že se to občas taky, jako, taky mají svý dny. Což je mimochodem vtipný, když se Dyson bavil s Feynmanem, tak říkali, hele, jak je možný, že všechny elektrony vypadají úplně nemyslně. Každý elektron je zaměnitelný za jakýkoliv jiný elektron. Kde je továrna, která vyrábí 100% a kde jsou ty zmetky, kde je ten odpadkový vesmír, kde padají ty elektrony, které jsou moc krátký, štíhlý, hubený, pomalý, nebo... No a 4 roky nad tím přemýšleli, až pak myslím, že Feynman přišel za Dysonem a říká, už to mám normálně, to není jako 32 bambiliard elektronů, který se jeví na různých místech v čase a prostoru a to je jeden elektron, který díky zakřivení času prostoru, no a nic to je, když tak na další povídání. No, takže vlastně ty noví bohové, jestli znáte Neila Gaimana, američtí bohové, jestli jste znáte, tak tam vlastně ta disciplína je v tom, že staří bohové typu Odin a Ježíš a kdo tam ještě... Zeus a tyhle ty bojují proti novým bohům, jako je třeba Facebook a internet a média a televize a Mr. World a tak dále, a tak dále. No takže když si to takhle představíme, tak tady vlastně starý bohové, biologický virus, který je stejně starý jako život sám, říkají nám biologové, dokážeme zvládnout líp, než bychom přežili podobný virus v našich nových bohů, jako je třeba internet, nebo kdyby se vypla elektrika, tak určitě zemře o hodně víc lidí, než během té naší pandemie. Do jaký míry je to strašidelný, to jako myslím, že je. Já to jako říkám, já se tam nějak netěším. Já jsem přesně spokojený tam, kde jsem. Já jako furt jako mám rád biologické entity, to bylo jedno z mála pravidel, který můj syn musel dodržovat, že biologické entity mají přednost před digitálníma. Ale i teď, když dám přednášky online, tak říkám, hele, jako to nechcete, jako se mnou chcete tančit, nebo nechcete líbat, nebo proč je potřeba, abych tam jako byl fyzicky. Jo, to, co vám chci říct, stejně žádný dotyky, jako nečekejte. A taky se říká, že cokoliv, jak je to, co vymysleli do
co vymysleli do vašich 12 let, je cool. Co vymysleli od té doby do 30 let vašich je takový jako, no, nevím, no, budiš. A cokoliv, co vymysleli od té doby, co vám 40, je pěkná blbost. Ten je už 44 je a teď ty nový novinky mě přijdou fakt jako velká blbost. Já jsem se zamrzl za monokole, to stihli vymyslet v mých 30. letech, takže já se tady jako jezdím, tady jsem se měl teda na čtyřech, ale jinak po Praze jezdím všude na jednom kole, ale jako ty nový úpravy už, jako je to na mě trošku jako moc. Není co bývalo, a když já byl malý, tak to fungovalo pořád. Já byl třeba i proti odpruženým kolům. Na, když jsem byl ještě cyklista. No, není, ale já zase jsem takový cyklista. Já tak takže ta naše závislost, no, zaznat, jestli to můžu fouknout trošku optimismu, tak jako digitální entity, jestli se v ně přetvoříme. Je totiž taky klidně možný, že jsme na začátku velkého kroku, že jako končí život ve své biologické formě, teď jako trošku přeháním, jo, ale je taky, jako nikdy není napsáno, že život bude v biologické formě pokračovat, nebo vědomí, nebo smysl, nebo tadyhle ta linka. Nikdy není napsáno, že to skončí s biologií. Jo, ani v Bibli to takhle není napsané, mimochodem. Naopak, v Bibli se tvrdí, že až zemře lidstvo, nebo až zemře člověk, tak nastoupíme do toho nového Jeruzaléma. A může to být nebe nebo peklo, což taky ta digitální vize se nám může stát nebem, kdy už nebude muset pracovat. Kdy i naše touhy, to mě zajímá, jako to, že naši práce nahradí stroje, to už jste slyšeli milionkrát. Mě zajímá to, jestli naše touhy nahradí stroje. Takže by to fungovalo tak, že ty stroje budou vymýšlet naše touhy a zároveň je někde v pozadí, jako máte třeba operační program, je budou sami uspokojovat. No, takže prostě hlad a jídlo už bude něco, co bude v background. No, prostě tady bude nějaký kapsule, které to budou stříkat přímo do, nevím čeho, do krve nebo do žaludku. A já už prostě nebudu se zabývat jídlem, stejně tak, jako se dneska nezabývám tím, kde najdu čerstvou vodu. Prostě už je to automaticky, udělám takhle, ani to člověka nenapadne. Jako vlastně ta myšlenka, že biologická forma života je ta nejvyšší, je i vlastně tak, co teď tady vidíte vevnitř toho oblečení, tak to bylo kdysi zvíře. Jo? Dneska ráno jsem jedl prase. Ve formě párku. A včera jsem jedl krávu. Jo, takže část té krávy je, já nevím, ve mých vlasech, na nechtech. Tady něco z toho jde do mozku, něco z toho jde do kosti, já to ani nevím. To je taky zajímavý, jo? Protože jsme rasa, kde nejblbější idiot umí udělat dítě. A je to možná jako jednodušší ten život. No to je jedno. Takže atomy, které dneska dělají Tomáše Sedláčka, tak před týdnem byly zvíře, předtím byly rostlina, ještě předtím to byl šutr. No a co brání představy, dokonce když si poslechnete Raye Kurzweila, což je takový trošku někým považován za šarlatána, některými považován za guru digitalizace, protože vymyslel celý ten algoritmus Google, který překládá speech to text. Jo. Tak ten napsal už v roce 98 nebo 6 The Age of Spiritual Machines. Konec konců už u Enigmy se, jak se jmenoval? Zamýšlel Beautiful Mind. Zamýšlel nad tím, vytvořil první počítač a jmenoval se. Pak ho uštvali kvůli tomu, že byl homosexuál. Ale zachránil nám válku, protože dokázal dekorovat, se můžu vzpomenout, která mě hrozně mrzí, protože ten člověk, který se to znamená sloužil. No. Eternal set. Řekne tady ten... Jo, no, že to ale Rowlingová trefila, že jo? Rowlingová si myslela, že to bude vypadat jako hůlka a ono to vypadá jako placka. To je jedno. Jo. The Age of Spiritual Machines. Tak a tím bychom možná mohli skončit, protože vás nechci úplně vyčerpat. Hovořil o tom, že nebudeme dobývat prostor tak jako Captain Kirk, že budeme lítat z jedné planety na druhý a střílet v divných teplácích po
po místních obyvatelech, ale že vyrobíme nanoroboty, které rozpustíme do všech stran. A proto musíme kolonizovat vesmír, protože nám dojde hmota. Jo, tady ty hmoty moc nemáme na Zemi. A až si sežereme, až se všechny veškeré hmoty na naší planetě uděláme vnímající. Jo, tady to je blbá hmota, tady to je chytrá hmota. Ne úplně tak chytrá, jako já v některých věcech, jo, ale dokáže cítit, vnímat světlo, gravitaci, má prostě senzory v sobě, některý, který ani já nemám. Ale je to, řekněme, inteligentnější hmota, taky se tomu říká chytrý telefon. Je to inteligentnější hmota než tady ten stůl. Jo. Takže my takhle přetvoříme na nanostruktuře strukturu hmoty v inteligentní hmotu, pak nám dojde Země, protože exponenciální růst je mrcha. Takže si sežereme měsíc, nebo uděláme z měsíce další komputační jednotku, říká Ray Kurzweil. No až takhle jednou obsadíme celý vesmír, a celý vesmír se najednou, dokážete si představit tu komputační sílu, kterou budeme mít, až naše počítače nebo naše mozky nebudou biologický a takovýhle, ale budou mít do sebe zakomponovat veškerou výpočetní možnost, kterou hmota vůbec dokáže nabídnout. No a když se Ray Kurzweil ptá, jestli existuje Bůh, tak on právě odpovídá, ještě ne. Tak já vám děkuju za vaši pozornost. A vidíte to, jak to vypadalo jako debata, a přitom to byl monolog. O čem teďka píšete? Nebo tady tam přesně píšu knížku, kterou jsem se včera rozhodl, že se bude jmenovat New Republic of Internet. To je moje jedna knížka, kde mám vlastně tyhle základní teze, které tam různě problematizuju a rozvádím to větší hloubky pochopitelně než tady. Kdyby vás mimochodem cokoliv z toho zajímalo, tak udělal jsem vám takový jako výcud. Zhruba na každou větu najdete několik jako YouTube videí, většina z nich je v češtině, bohužel, ale pro nás bohu dík. Pak mám rozepsanou knihu Job, starozákonní knihu, která je moje oblíbená z nějakého důvodu. Takže na to mám asi 200 stránek, ale to bude taková jako interní měna, podle mě to vydám pro sebe a pro pár kamarádů, jako tady Ondřej má své dolary. A pak píšu o Lilith, to je zase mytologická knížka. Ale teď zrovna vyšla knížka Pravdoláskaři a bohémové, kde se jakoby zastavuju nad tím, proč se nevenujeme bohémie, když bychom mohli. Jako, jo, Francie je sice hezky, ale nic to neznamená. Německo taky nic to neznamená. Málo který stát znamená zároveň vlastnost, jo, aby jsme se mohli jmenovat se bohémie. A my jsme to vyměnili za tu debilní Čechy, nebo co to teď je. Jo, kdybychom se měli Česká republika Bohemie, tak máme po reklamě vystaráno, žádná, jak co to bylo, country for the future. Ještě to je tak blbě anglicky, já teda jako nejsem úplně rozený angličtinář, ale mně to připadá jako country písnička, taková jako country land for future, nebo people for future, ale country for future, jako nikdo pořádně podle mě neřekne. Nevím, měli jsme se zeptat kolegy, jo, ale country for future... Zní jak jako něco, co se hraje na banjo. Jako. Takže ta teď vyšla asi před 14 dny. Jinak každý týden píšu články. A teď jsem začal podcast v angličtině, který se jmenuje Checkmate. Takže ty budou taky k dispozici v takových 8-minutových úryvkách, protože si myslím, že už jako lidi málo čím dál tím méně čtou, včetně mě. A bohužel. A tak se taky vlastně stěhuju do toho nového republiku. No, New Republic. Takže děkuji moc za otázku. Já hmotné dary. Děkuji. No ne, ono to je spirit, že jo? Neumíte nic počítat, ale umí to jiný věci. Výborně, tak to je jako já. Tak. A to máte od nás nejen za přednášku, ale taky všechny lepší narození na vám si přát. Děkuji. No vidíte to, děkuji, jsme přeně. Děkuji. Tak jo, děkuji moc krát. Snad budu moc vaši budoucnost sledovat s velkým zájmem. I will watch your future with great interest. Poznal jste Palpatina. Tak jo, ještě jednou, pane, mějte se moc hezky.